Nacházíme se ve Valu u Dobrušky, kde se koná již 6. ročník obkladačského kongresu. No, můžou se tady vyzkoušet úplně všechno, co potřebuješ na obklady. Od toho, že se do něčeho oblékneš, přes to, že si dáš něco do ruky a budeš s tím pracovat, nebo že máš stavební chemii, zkusíš si natáhnout, nebo že si vezmeš ty nejluxusnější, nejdražší keramické dlažby a ty si řežeš. Nazbíráš tady kontakty úplně ve všech směrech. No a hlavně pokecáš s těma klukama a vyměníš si s nima zkušenost. Nejvíc mě zaujali hned tady přímo borci s tlačítkama. Jelikož jsou tady poprvé, tak se mi líbí v podstatě všechno a spoustu věcí je pro mě nových. Člověk tady potká spoustu zkušených borců, kteří ví, co dělají. Pro mě jako začínajícího vlastně obkladače je to pecka. Doufám, že taky nezapomeneš na kongres.